firma a abych úplně nezblbnul ze své práce, co dělám normálně, tak se věnuju věcem jako je 3D tisk, věnuju se nějaký mikroelektronice, takže prostě nějakému fyzickému hardwareu, protože software mě už jako úplně nebaví, protože to musí být spojeno nějak s reálným světem a ne prostě nějaký nesmyslný webový shopy a takovéhle věci. Tak, my začneme, co víte o 3D tisku, co jste o něm slyšeli třeba v novinách nebo v televizi, co se o něm říká. Tak kdo z vás ještě, kdo z vás už viděl někdy 3D tiskárnu v provozu? Všichni, výborně. Takže všichni víte, jak funguje 3D tiskárna. Tak, co jste někde slyšeli o 3D tisku? Co o něm víte? Prosím? Pan Průša. Jasně, Pepa Průša, Pepa Průšu vidíte za malou chvíličku. Potom jste tiskárna od něj. Tak, co ještě víte o 3D tisku? Tisknout zbraně. Tak ano, dotisknout zbraně. Upřímně řečeno, spíš bych si vytisknul nějaký nůž plastový, který by byl zejména pro mě výrazně bezpečnější než třeba vytištěná zbraň, střelná. A samozřejmě, pokud bychom použili jinou technologii tisku, než tady máme, tak vytisknete normálně kovovou funkční zbraň. Jak by to plastovou funkční? No, ale Já bych z toho nestřílel. Protože už jsem relativně starší ročník než vy, takže mám za sebou základní vojenskou službu a střílel jsem z kdečeho. Mám doma malorážkovou pistoli sportovní, takže vím, co ty zbraně dovedou, takže rozhodně bych nechtěl plastovou zbraň. I Glock s plastovým rámem přijde nebezpečná záležitost. Železo je železo. Tak, co jste ještě slyšeli? Ještě další takový velký téma 3D tisku. Orgány tisk. Tisk orgánů je nesmysl totální, tisknou se podpůrné struktury pro orgány. Dobře, takhle. Ano. Ale ještě jedna věc, o které se hodně mluví. To já čekám, až vytisknu na tu základnu na tu měsíci. Si člověk velká docela. Výborně, tisk budov. Velký téma. A ta myšlenka je zatím taková, že právě se pošle nějaká potvora na měsíc, která tam prostě vytiskne pro lidi nějaký budovy. Optimálně z toho, co se tam válí prostě na zemi z toho měsíčního prachu. Tyhle ty pokusy se dělají, teďka se tiskne barák v Amsterdamu, tam ho netisknu jako celek, tam jsem koukal, že se tam tisknou nějaké konstrukční celky, typu jako panely. Dělali se nějaké pokusy v arizonské poušti, kde se právě pokoušeli zpracovat ten materiál, který se tam válí, za nějaký písek. Potom se ještě hodně mluví o tisku erotických pomůcek. Samozřejmě jde to. Že jo? A pak se mluví o tisku jídla, což se teda já jakožto další můj koníček je kuchařina, tak to si prostě nedou představit, že by mi něco tisklo jídlo. Tak se mluví o tisku tiskáren. Takhle ta tiskárna je z části vytištěná, ale vytiskla sama sebe, že je to takový, co bylo dřív, jestli vejce nebo krabice. Prosím? Jak by si tisknul sejra, už by to než potisknul, mě to napadlo ještě. Ale proč probovat to přetavovat ještě, to bylo hrůzno. Tisknul se, takhle, co jsem viděl tisknout, tak se tisknul cukrovinky. Kvůli tomu prostě, aby to bylo nějaký, jako, že prostě chcete nazdobit třeba zdor, tak ty ozdoby, že se třeba natisknou z nějaký směsi, ono se to tváří jako čokoláda, ale to má to blízko peplým, tím různým nahrážkám čokolády, který v životě neviděli kakaovej pop. Tak, takže vidíte, že něco o 3D tisku víte. A princip téhle 3D tiskárny je velmi jednoduchý, plaví se tam plast, to znamená, tahle struna, která do toho leze, se rozstaví, leze z toho takovýhle hádek, já vám ho tady kus pošlu. Má průměr 40 mm a vlastně ten výrobek, který chcete udělat, tak se vlastně kreslí z jednotlivých vrstev a ty vrstvy se skládají na sebe. Existuje těch technologií samozřejmě více, existují práškové technologie, kde se sype, nasype vrstva prášku, vypálí se to, další vrstva, vypálí se to a tak dále. Tyhle technologie tisku je výrazně přesnější, je rychlejší než tohle, co tady máme. Na druhou stranu to stojí tak jako odhadem 100x tolik. Jo, takovouhle tiskárnu, co mám tady, já jsem si koupil před rokem a půl, jsem si koupil k narozeninám, kde jsem zjistil, že ji nutně potřebuju. A to, že ji nutně potřebuju, za to může tenhle ten pan Josef Průša, s kterým jsem se jednou potkal u piva, on mi prostě vysvětlil, že potřebuji 3D tiskárnu. Takže jsem si ji koupil. Tak, k čemu já tu 3D tiskárnu používám? Samozřejmě natisknutí kravin, tady vidíte za malou chviličku. Na druhou stranu
Jdou s tím dělat nějaké praktické věci, což taky uvidíte. Já to hodně používám, když dělám nějakou zkušenou mikroelektroniku, tak prostě na různý konstrukční, prvky, které by se mi jinak obtížně vyráběly. Tímhle s tím, tohle jsou technologií tisku, jste schopni vyrobit věci, kterou jinou technologií byste nebyli schopni udělat. Jo, co můžete tam vyrobit dutou kouli a v ní je pohybující se dutá koule a v ní další a tak dále. Prostě nemá tam žádný omezení, prostě jde tím vyrobit v podstatě úplně všecko. Jo, cokoliv, co by jinýma technologiema, běžnýma obrávěcíma prostě nebylo vůbec možné udělat. Tenhle typ tiskáren hodně často používají architekti, protože si na tom, když prostě někomu navrhnou nějakou budovu, tak prostě si ten barák na tom ten modílek vytisknou, aby ten člověk prostě viděl, jak to bude potom ve skutečnosti vypadat, protože plno lidí jako nemá takovou prostorovou představivost, aby si dovedli představit něco, co je jenom nakreslený na papíře a přitom to má být vlastně trojrozměrná věc. Samozřejmě je to úžasný do různých modelářských dílen, na prototypování výrobku, jo, když zase zákazníkovi chcete ukázat, hele, takhle jsme navrhli nějaký konstrukční celek, nevím, do auta, kamkoliv, tak prostě můžete mu přinést ukázat tu věc tak, jak je hotová. Jeden můj kamarád navrhuje kompresory, vysokotlaký kompresory pro jednu obrovskou firmu nadnárodní, jo, a je docela běžný, že mi pošle nějaký díl, jestli bych ho nemohl vyrobit, aby se na to jenom mohli nějaký lidi, kteří to pak někde budou využívat, podívat, jak to prostě bude vypadat ve skutečnosti, i když to nemá ty mechanické vlastnosti, které oni potom potřebují, ale prostě mám v ruce nějakou věc, kterou jsem schopen někomu ukázat. Taky se říká, že tohle je první prototyp teleportu, protože já jsem vám vlastně schopný poslat věc v podstatě okamžitě. E-mailem vám pošlu věc, zjistíte samozřejmě, musíte vytisknout, to nějakou chvíli trvá, ale můžete posílat reální věci e-mailem, takže teleport vlastně. Tak. Jak takovouhle tiskárnu, jak jsem k ní přišel teda po tom, co mi to tady pan Půša vysvětlil, že ji nutně potřebuju, tak jsem si tiskárnu postavil. Tohle je moje první 3D tiskárna, je ten z těch odkáv, už mám trošku novější model. Pardon, tady objednu. Aha, ještě pár, musel zmáčknout tohle tlačítko. Takže tohle je moje první 3D tiskárna, je to trošku starší verze tohoto z toho modelu, který tady mám. Tohle se jmenuje Prusa Mendel i3, je to z projektu Reprap. Reprap je projekt, který zastřešuje open hardwareové tiskárny. Je tam několik jakoby větví těch tiskáren, jedna a každá ta větev se jmenuje podle nějakého významného vědce, tak tahle se jmenuje podle pana Mendla. A Pepa Prusa, jakožto mladý nerozvážný chlapec ještě na gymnáziu, na té předchozí generaci, udělal na takový množství úprav, že se to vlastně odštěplo do speciální větve, která byla pojmenována po Pepovi Prušovi. On teďka vlastně ty tiskárny nějak to posune dál, dělá vývoj, dělá to stále jako open hardware, ale zároveň ty tiskárny prodává. Takže já jsem si u něj koupil vlastně kurz a na tom kurzu jsem si postavil 3D tiskárny. Tahle tiskárna měla nějaké své mouchy, co se mi na tom projektu hrozně, co mě na tom fascinuje, jak se to vyvíjí, jak se to prostě posunuje, jak se to prostě všechno posunuje dál. Takže třeba tohle slovo, tomu se říká extruder, to je vlastně to, co tlačí ten plast, tak to, co tady mám, tak už je nějaká čtvrtá generace během roku a půl, kde se pořád vylepšuje a hlavně je tady velká snaha zjednodušovat tu konstrukci. Jo, aby to bylo co nejjednodušejc a co nejrychlejc vlastně vyrobitelné. To je to, na co ten, co vlastně ten Pepa na těch tiskárnách hrozně opravdu hodně posunul dál. Když už tu tiskárnu máte, tak to si musíte nějak doma odvodnit, proč jste utratili 24 tisíc. Tohle z toho, jedna jako, já mám svatou ženu, ta má se mnou jako opravdu neskonalou trpělivost s mýma hračkama. A tohle je takový to otvírátko na špunt u vany. Když se nám to doma rozbilo, ale to jsem ještě neměl 3D tiskárnu, to byl pak ten důvod, že si ji pořídím. A tohle je věc, kterou nemáte naprosto šanci sehnat jako náhradní díl. Každý vám řekne jo a takhle přitáhne ten velký pytel, kde je celý ten odpad pro tu vanu. Optimálně vám řeknu, no to už je starý, musíte vyměnit celou vanu. A říkám, budu proměnit celou vanu, která je 5 let stará. A na druhou stranu tohle je věc, kterou v amatérských podmínkách nemáte v podstatě naprosto šanci vyrobit.
jinak než 3D tiskem. Tohle prostě neuděláte. Jo, jako z plastu, já nevím, z kouto nějak, jako, nevím, soustružit to, nebo to nějak, udělat si formu z nějakého, zaformovat, prostě neuděláte to. Jo, ten díl je relativně tvarově složité, jo, vlastně není to jednoduchá věc na výrobu. Takže potom, když už teda máte ten důvod, proč máte 3D tiskárnu, že jo, že žena bude ráda, že opravdu vanu, no my jsme tam měli uvané kombinačky, což jako čtyřletý dítě s kombinačkama vanu neotevře, mám to vyzkoušený. Tak pak je třeba vlastně, abyste mohli něco tisknout, tak musíte mít ten model. Vlastně musíte mít tu, vytvořit to, z čeho chcete něco tisknout, vlastně ten modílek. A já, protože jsem profesně primárně programátor, nebo jsem takový něco mezi přednášejícím programátorem, zvláštní zaměstnání, tak pro mě je jednodušší, když si potřebuji udělat nějaký 3D model, že si ho naprogramu. Já proto používám tenhle nástroj, který se jmenuje OpenSCAD, kde tady vidíte, že mám nějaký programovací jazyk. Pokud umíte anglicky, tak asi si to přečtu, tak jak asi vám víte, co je difference, víte, co je cylinder, víte, co znamená translate a tak dále, takže velmi snadno. Jsem si velmi snadno schopen navrhnout nějaký ten 3D model. Samozřejmě těch možností je tam víc. Můžete použít jakýkoliv nástroj pro 3D modelování, který umí exportovat do formátu, který se jmenuje STL. STL je formát, který se jmenuje, je to stereolitografii. Je to velmi jednoduchý formát, který vám popisuje 3D objekty, je to v podstatě jenom hromada bezrozměrných vertexů, který vám popisují nějaký ten 3D objekt. A samozřejmě jsou mezi náma lidi, kteří neumí ani programovat, ani neumí s těma nástrojema. Tak pro ně existuje jeden web. A připojím se to na do internetu. Někde tady leží papír z hesla. Je to papír z hesla. Hezky. Tady je dvojka. Dvojka. Tak, chvíličku počkáme na internet. Takže pro ty, co nejsou schopni jakoby si ten 3D model vytvořit sami, tak můžete se podívat na web. Ten web se jmenuje Thingiverse a tady na tomhle tom pozor, zavřete tam slečnu. Na tomhle tom webu Thingiverse najdete několik desítek tisíc modelů, kde jsou ty modely pod licencí, typicky jsou pod licencí Creative Commons. Licenci Creative Commons budete znát, odkud znáte licenci Creative Commons, kde? Wikipedia. Z Wikipedie jednoznačně. Je to licence, která je vlastně určena pro autorská díla, a je to nějaká svobodná licence. Takže tady většinu toho, co tady najdete, je Creative Commons, nebo třeba z Public Domain, tam jsou tam nějaké věci pod GPL-kou, ale obecně je to pod nějakou svobodnou licencí, takže můžete krásně ty modely prostě využívat. Těch modelů je tam opravdu obrovské množství, takže pokud nepotřebujete vyloženě něco udělat na míru, tak je velmi pravděpodobný, že tam že najdete nějaký model. Jo, jsou tam úžasné věci, třeba jako motory na stlačený vzduch, jo, funkční plně a prostě úplně fantastické věci. Pro přítomné slečny je tam speciální sekce, která je na šperky zaměřená, tím můžete si tam vytisknout nějaký šperk, pak si to doopracovat a něco si s tím prostě customizovat si to. Jsou tam různý samozřejmě typické držáky na mobilní telefony, krabičky na mobilní telefon, vlastně obrovské množství věcí tam najdete. Najdete tady, pokud je někdo z vás modelář, tak tady najdete třeba komplet podvozek na RC-1.10 a plno dalších věcí. Celý RC letadýlka si tam můžete vytisknout. Jo, vlastně obrovské množství modelů tady najdete. Když už ten model máte, tak z toho modelu musíte udělat tohlensto. Tohle věc, která se jmenuje G-code, tak možná někdo z vás to pozná. Je to někomu srozumitelný?
Je tady z vás někdo strojař? CNCčko je to. Vůně, takhle se programuje CNCčka, ono na rovinu. Tohle je obráběcí stroj, který neodebírá materiál, ale přidává. Takže jediné, co tady je, jakoby navíc jsou tady prostě speciální příkazy, které jsou jakoby specifický pro 3D tiskárny, ale jinak tohle je vlastně jazyk, kterým se programují obráběcí stroje. Tohle to přímo říká, jakým způsobem se má pohybovat ta tisková hlava. Takže vy potřebujete něco, co vám z 3D modelu vygeneruje příkazy přímo pro tu tiskárnu. A tohle to už je na té tiskárně závislé. A já na to používám nástroj, který se jmenuje Slicer. Těch nástrojů je samozřejmě víc. Je to opravdu algoritmicky neúplně triviální úloha. Jo, představte si, že mám nějaký model, musím ho rozřezat na jednotlivé vrstvy a tu každou vrstvu musím popsat, jak má jezdit ta tisková hlava. Slicer dělá italský programátor. Dělá italský programátor Alessandro. Je to v tuhle chvíli asi nejpoužívanější. Je to v tuhle chvíli asi nejpoužívanější nástroj právě na rozřezání těch 3D objektů z toho formátu STL do toho formátu G-code. Ten slicer je. A ty kočičky, tak ty vím, že se mi vytisknou, pokud se mi tady někde nezašmodrchá ta struna nebo se nevypne elektřina, tak vím, že se mi vytisknou. A takovouhle kočičku prostě budou schopni vytisknout moje děcka, když je pustím tiskárně. Takže tohle to funguje super do té doby, než potřebujete něco trošku speciální. Já vám tady ukážu jeden model, na kterém to demonstruji. A to je tohlensto. Tohlensto je držák na mobilní telefon Nokia Lumia 1020 na stativ. Takže já když tadyhle přepnu na tenhle obrázek, tak tadyhle vidíte, že dírka, do té se zařízne šroub. Zás tohle je samozřejmě schopný tisknout i věci. A já vám tady pošlu výtisk, který je v celku slušný. Tohle je držáček na GoPro kameru. A byl tištěný takhle, takhle to leželo na té podložce. A tadyhle vidíte, že to je schopný tisknout i do vzduchu. Jo, to není problém vůbec. Jo, ona ta tiskárna je schopná překlenout plus minus takovouhle vzdálenost, bez jakýkoliv opory. Je to ale musíte jí mít pěkně nastaveno. Tak se na to podívejte. Tohle pošlu. Takže takovouhle dírku normálně vytisknete, to je úplně normální, jo? To je běžná věc, kterou tyhle ty tiskárny naprosto bez problémů zvládají, pokud se jim nezašmodrchá struna, jako teď tam nechle. Tohle to se normálně řeší tak, že se zatluče do zdi trubka, na kterou se to pověsí a to už mi doma teda nedovolí. Takže mám takovýhle 3D model a vykyme, prostě o 3D tisku nic nevím. Prostě koupím si 3D tiskárnu, řeknu mi, hele, je tam ten super software, tam jenom stáhneš model, dáš tlačítko a tiskneš. Tohle, když vytisknete, tak se nám to vytiskne. Ale bude to k nepoužití. Tady je to strašně tenký. Protože se tiskne po vrstvách, tak mechanické vlastnosti toho výtisku jsou stejné jako mechanické vlastnosti dřeva. Dřevo taky v jednom směru jde lámat a v druhém směru lámat nejde, protože má nějaký léta. Je tady vám to praskne. Co s tím uděláte? Co vás napadne? No tak to vezmu a otočím to o 90 stupňů, tak aby ty vrstvy vlastně byly takhle. A to už bude mít mechanické vlastnosti, jaký potřebuji. Tohle to většina toho softwaru, který dostanete k těm komerčním tiskárnám, neumí otočit, manipulovat nějak s tím modelem. Budiš, umí to. Začnete tisknout. A jeden ten největší problém, který mají všechny tiskárny, je, nebo to kritické místo tisku je první vrstva, která drží na té tiskové podložce. Na té tiskové podložce vám ten výrobek musí být schopen se, prostě musí vám to držet na tom skle, na který tisknete, tak se tiskne na sklo v mém případě, musí vám to na tom držet. Aby vám to na tom drželo, tak je potřeba, aby ta plocha byla dostatečná. Tohle to má asi 2 mm jenom. Takže vám to nebude na ty tiskové podložce držet. Znáte, tady se vám to chytne a tadyhle vám to dřív nebo později vám to odpadne, protože to nemá dostatečnou plochu. Co teď? Přidal bych tam plošku.
A jak to udělat? No, musel bych opravit ten model celý, no. A to právě není potřeba. Výstuhu bych tam dal. Tak se zeptat, jak bych to udělal, takhle. Tak. To je správný. A je to tohle nastavení, jo? Jestli je to brim, tadyhle vlastně řeknete, o kolik se má zesílit první vrstva. Je to nějaký rantlíček a ten model, který jsem vám tady poslal, možná ještě v jednom místě to nemá odříznutý. Ale tohle jsou přesně věci, že už musíte vědět, co děláte. Takže ten 3D tisk je takovej, je to pořád taková malinko alchymie, aby vás ta tiskárna poslouchala, aby dělala, co má. Musíte se s tím naučit zacházet. Je to něco takového, jako když bych vás postavil k soustruhu, nebo sám sebe, tak jediný, čeho docílím je, že mi někde vyletí klička, někoho zabije. To je jediný, co umím ze soustruhu. Super. Tak máme tady krásný gordický uzel. Máme to ještě chvíli dejt. Tak to začneme řešit. Jo, zase vlastně nemám tady kde to chytit. Další problém, tisku. Tím slicerem, nebo tím nastavením vlastně toho převodu toho G-codu ovlivňujete strašně moc věcí. No. Nastavujete tam desítky parametrů a pokud máte jeden, stačí jeden parametr mít blbě, třeba stavit ten brim, a prostě už nevytisknete nic, prostě nebudete schopni to vytisknout, se vám to neudrží na podložce. A to, o co se teďka snaží většina výrobců 3D tiskáren, je za prvý mít podložku, kterou nemusíte nijak upravovat před tiskem. Tady se tiskne na sklo, na tom skle je vrstva lepidla na papír, znáte takový ty tuby kores? Tak to je tam napatlaný a to je potřený roztokem ABS v acetonu, aby mi to na tom drželo. Navíc je ta destička vyhřívaná, protože kdyby nebyla vyhřívaná, tak to ABS se na ní neudrží a bude se hrozně kroutit. Prostě odskočilo by mi jenom tím pnutím, protože se to tiskne při nějakých... Ta jihla má teďka nějakých 245 stupňů, ta tryska, z který vlastně se tlačí ten plast, podložka má 100 stupňů. Takže to je první věc, podložka, která je bez údržbola. Druhá kritická věc u těch 3D tiskáren, já tady vlastně na to mám krásný slide, jak pak vypadá občas výtisk. Další kritická věc je, aby ta podložka byla perfektně kolmá, ke všem osám tiská, nebo prostě musí to být kolmý, logicky. A první vrstva se musí opravdu vytisknout úplně přesně na tu podložku. Ona se tam musí tak jakoby rozmáznout trošičku. Takže je velmi kritický nastavení Z osy pro tu první vrstvu. Tohle to se řeší různýma způsobama, ale je to věc, že musíte být schopný tu tiskárnu prostě seřídit. Když tohle, ano. Chci se ptat, to skoro okolostí, taky jsem si to zkusil vám to. A mně se stalo právě, že se to poprvé rozmázlo vlastně, že se tohle přilipnou ty, já začal z toho to bolet, ale tiskárnu. Tak to je moc nízko. No to je to laborové, říkáte. Jako je to opravdu, je to trošku alchymie a... chce to měsíc tisknout každý den nadávat na Pepu průšu, a po měsíci se to prostě podá, jo? Si naučíte se s tím zacházet. Jo. A pak už hlavně vidíte, jo, tak děláme to tohle, musí jako problém je tohle z toho typu a tak dále. Zase když to máte moc blízko, tak se nám pak stane, že to udělá moc velký tlak v tisce. Ta mechanika to není schopná podávat a vlastně v té struně se probrousí dírka, moc se to probrousí a přestane ta mechanika podávat, což se mi stalo relativně nedávno. A myslíte, že tohle někdy rozmotám? Moc netahá to, tak musí to tak si na volno. Děkuji, moje sličná asistentka. Tak, no a potom, když už teda máte jako všechno připraveného, tak mám nějak, tak je tady aplikace, kterou to pustím do tiskárny. Ten princip tisku je tady takový, že ten G-code se vlastně, ta tiskárna se hlásí jako sériový port a skrze sériový port ta aplikace vlastně posílá ty jednotlivé příkazy G-codu do elektroniky, která je na tiskárně a ta elektronika na tiskárně ovládá ty jednotlivé krokové motory, ovládá prostě tlačení toho plastu. Super, to stačí.
byla, aby jsme něco nevytiskli. Mně už se teda 3 dny nepovedlo nic vytisknout. To je zašmodrchávání plastu, je teďka jako nějaká moje opravdu proklet. Ale tím ten první vypadá pěkně. Tak, tohle jsme si řekli. A takhle to potom je na té vaně a už to není funguje a všichni jsou spokojení, nemáme kombinačky vedle vany. Tak a to je konec prezentace, ale ne konec povídání. A protože 3D tisk je obrovský boom, tak je teďka snaha to integrovat do operačních systémů. Takže tohle je aplikace, nevím, jestli mi bude fungovat. Tohle je aplikace pro tisk z Windows 8.1. To je kočička, na tu si tyhle si tiskneme 2 kusy. A tady vidíte, že já přímo mám 3D tiskárnu už mezi normálníma tiskárnama jakoby systémový. Takže je teďka opravdu snaha tohle to integrovat přímo do operačního systému, tak aby ten výrobce nemusel dodávat nějaký svůj software, ale vlastně jste si koupili, tak jak si koupíte normální tiskárnu v obchodě na papír, tak si koupíte v budoucnu tiskárnu 3D. Nevím sice, co vám v domácnosti bude, pokud vám to nepřijde jako dobrá hračka jako mě. A jenom to píhnete k počítači a prostě můžete začít tisknout. To je to, kam to chtějí ty výrobci tiskáren a vlastně ty výrobci softwaru nějakým způsobem dostat. Tak. Budeme tisknout ještě chviličku. Tohle je to. Ta se jmenuje 3D Builder. A je vám úplně k ničemu, protože ty drivery, které tam mám nainstalovaný, mám jenom díky tomu, že jsem v testovacím týmu lidí, co to vyrábějí v Redmondu. Já jsem dostal zaměstnanec, abych odpověděl na pravou míru, já jsem zaměstnanec nejzlejší korporace na světě, já jsem Microsofťák. Tak. Světí někdo má názor, že Google je horší. Tak já ji trošku přitlačím na tisku, tady by se to mělo tisknout ještě 33 minut. Tak, tady je vlastně vidět ten průběh tisku, vidíte, že se tam posílá jednotlivý vrstvy, tady vidím, za jak dlouho by to mělo být dotištěný. Kontrolu tady nějaký teploty vidím, tisknu teďka na 245 stupních a podložka vyhřívána na nějakých 100 stupňů. Jak už jsem říkal, kdybych ji neměl vyhřívanou, tak mi to ABS bude odskakovat. Plast, který utiskneme, je ABS. ABS je takový ten nejběžnější plast, kterým se potkáte. Tohle bych řekl, že bude ABS. Cokoliv plastového potkáte, tak je velmi pravděpodobně ABS. Jestli jste něco ulomil, tak je to normální. Já jsem si ten zobáček chce zacvakat, jestli to pruží, jak jste říkal. To je to, že ten model pro ten 3D tisk musí být dobře navržen. Jo, a musí vlastně ten model musí být udělaný tak, aby vyhovoval vlastně tomu výrobnímu procesu, na který to bude potom použitý. Takže pokud jsou tam nějaký malý plošky, jako třeba si tady, tak prostě v té vrstvě se to neudrží. Jo, protože ta, samozřejmě to, tím, jak je to jakoby vrstvený jako dřevo, tak prostě se to v té vrstvě neudrží, to je normální. No. Na druhou stranu, ne, to úplně jednou, to se vytisknu nový, jo. Navíc ta podpora na to dvoupročko je na starou verzi, takže tam neodpovídá i konektory, takže to stejně je to na vyhození. Nebo jestli máte GoPročko dvojku někdo, tak si to klidně vemte. To ABS z tyho tisknu se dá lepit acetonem a je to stejný materiál, jako používají modeláři plastikový, na plastikový modílky, takže jde to dobře brousit, jde to dobře natírat, jde s tím prostě dobře manipulovat. Jo. A nešlo by to třeba jenom na tisku, než to bylo právě? Ne, to nešlo. Ne, to nejde. Jakmile se vám jednou rozbije tisk, tak musíte začít znovu. Je to na to vzít a vyhodit to. Jo, ten tisk jako nejde navázat, nějak to opravit, to prostě nejde. Jo, z principu věci. Ano. A jak dlouho musí se čekat, než to zaschne třeba, jak dlouho? To je rovnou tvrdý. Jo, tam není potřeba čekat vůbec, tam se spíš čeká, až to vystydne, aby to nebolelo do rukou, když to člověk sundal. Jo, ale ten výrobek je okamžitě použitelný, to nějak se nevytvrzuje nic. A další plast, kterýho se tiskne hodně, tak je materiál, který se označuje jako PLA. Materiálem PLA se potkáte nejčastěji s... Třeba igelitky se z toho dělají,
dělají se z toho příbory, dělají se z toho jednorázový talíře, protože pela není vlastně plast, je to věc, která je to materiál, který je vyrobený z kukuřičného škrobu a je v přírodě odbouratelný. Takže můžete ho normálně zakompostovat. Že právě proto se to hodně často používá na nějaký kelímky, talíře, že pak se to vlastně i s těma zbytkama jídla vezme, odveze někam do kompostárny, nemusí se to třídit, tam se to zakompostuje, ono se to úplně rozpadne. A ta velká myšlenka 3D tisku je ta, že takovouhle tiskárnu budou mít lidé v nějakých třeba z rozvojových zemích nebo prostě v nějakých odloučených oblastech, tam budou mít to své políčko s kukuřicí, který je bude živit a zároveň bude poskytovat materiál na výrobu předmětů. A když předmět doslouží, tak ho vezmou a zase vrátíte přírodě. Jo. To je ta myšlenka velká země. A tahle tiskárna ještě umí tisknout z materiálu nylon. Nylon budou znát zejména ženy, nylonky, klasika. Pokud bychom tady tiskli z nylonu, tak bychom si možná volali za chvíli sanitku, kde bychom se přeotrávili všichni. A umí to tisknout z materiálu, který se jmenuje polykarbonát. Polykarbonát je extrémně houževnatý plast, takže se používá třeba na neprůstřelný skla. A umí to tisknout z materiálu, který taky znáte všichni, a to je materiál PET. PET láhve. Tady jsem viděl dokonce tiskárnu, kde jste vzali PETku, roznamlili jste si PETky a z toho jste mohli tisknout. Krása. Tak, ano. Já když jsem tady dělal brigádu jako skladník tady v Daihu, co se děje prostě výlisky, a tam se právě ten plast vlastně jakoby vlastně znovu předrtil a dával se znovu do těch lisků. Je to i u té 3D tiskárny, teoreticky, když by toho do tisku se znovu přetáhlo, přetavilo. V podstatě ano. Jo, ale vzhledem k tomu, že kilo toho materiálu stojí asi 600 Kč, tak nemyslím si, že by to bylo jako... Já jsem to... Ale v principu jo. Že tam nám hrozně nadávali, zrovna jak jsi říkal, na chrubě od těch kovových šponách, tak když jsme tam, tam se tam svakali různý špony, já jsem prostě brigádníka na lisu, jenom v cyklu lisu. Takže se to s tím tam nesmělo házet, když se to házelo, tak hrozně nadávali. Ano, to je. My jsme se totiž tady s pánem bavili o 3D tiskách ještě před začátkem přednášky. Ty 3D tiskárny, pokud si nechcete zničit, tak jsou celku náchylní na kvalitu plastu. Protože pokud si koupíte někde levný plast neznámého původu, tak se to přesně vyrábí z nějakého odpadu. A ve chvíli tam budete mít kousek kovu, tak si zničíte... Na té tiskárně jsou dvě drahé součástky. Elektronika a ta tisková hlava. A pokud máte celokovovou tiskovou hlavu, prostě opravdu kvalitní, z chirurgický oceli, tak jako vyrábí třeba z Pepa Průša, tak ve chvíli sám do toho dostane nějaká špona, ta se tam šprajcne, už to z toho v životě prostě nedostanete. A tu tiskovou hlavu, která stojí asi 1200, můžete vzít a zahodit. Jo. Takže jako ta kvalita plastu je důležitá. Já jsem první, co mi padlo pod ruku, tak bylo to ten z toho modrý klubko. Já tady nejradši tisknu z neprobarveného ABS, bez přídavku jakýchkoliv pigmentů, je takový mléčně bílý. Protože i ten pigment strašně ovlivňuje kvalitu tisku. A třeba z čeho si tiskne úplně nejhorší černá struna. Ten černý pigment má nějaký úplně zvláštní vlastnosti a nedrží pak ty vrsty pohromadě. Je nejlepší je čistý ABS-ko bez pigmentů a dá se pak krásně barvit právě modelářskýma barvičkama třeba. A nebo akrylátovýma barvama, co se musí používat na plasty. Tak, když se nám to dotiskne, chcete se ještě někdo na něco zeptat? Ještě to nějakých 27 minut budeme tisknout. Jako měl pár dotazů. No, ptejte se. Jestli teda někdo chcete přesvědčit rodinu, že 3D tiskárna je dobrá koupě, tak doporučuji vzít dítě, ideálně dvě dcerky, jako mám já, a někde jim to ukážete. Už rok mě ukecávají. Já jenom... Tatínku, dobrý nápad, když si 3D tiskárna. Já bych to ten z toho doplnil, já mám taky dvě dcery ve věku 7 a 8 let. Teď jsou tady v kině v Olympii, že no. A začalo to tím, že samozřejmě se začalo dětem tisknout nějaký kraviny, abych se to na tom naučil. A tehdy dcera, když byla ve druhé třídě, zná někdy před rokem, tak jednu takovouhle kočičku přinesla do školy ukázat paní učitelce. A paní učitelka na to koukla, jako to, jak jí dcera vysvětlovala, jako jak je to udělaný, a paní učitelka na ní koukla a říkala si, jasně, že dítě, to, co to tady měla. I nedalo jí to, kočičku si učila do sborovny. A ve sborovně to samý, že byl post, jo, nesmysl. Pak teda jedna paní učitelka prý řekla, je to pak ta její třídní vyprávěla, pak jedna učitelka teda řekla, že viděla nějakého mladého pána, Pepu Průšu, v televizi, že o tom vypráví, takže asi, že možný to je. Takže nejlepší přednáška, co jsem kdy měl, a to, že dělám skoro 200 přednášek ročně, díky své práci, tak
jsem měl pro 7letý děti o 3D tisku. To je fantastické. Udělal jsem akorát tu amatérskou chybu, že jsem samozřejmě každému dítěti něco vytiskl, ale měl jsem tam i nějaký výtisky navíc. A to byla chyba, to se pak tam strhla na regulérně rvačka. Takže chápu. Takže jako to fakt můžu doporučit. Jo? A teď ty dotazy. Elektronika, taková ta klasika založená na Arduino, to bylo 60. Přesně tak. Jenom, tyhle si elektronice jsou dvě možnosti. Je elektronika, kde vezmete opravdu Arduino a na to se dá Shield. No, jasně. To jsem měl předtím. No. A ten Shield nebyl udělaný úplně dobře z hlediska elektroniky, takže strašně topil. Na ovladačích krokových motorů museli být chladiče a po roce a půl, nebo po necelém roce a půl, vlastně díky těm teplotám, které tam byly, ta elektronika začala odcházet. Až teda odešla úplně. První, co tam odejde, tam jsou dvě, jakoby, jsou tam dvě pojistky, takový ty gelový, no, který se zahřevaly. No, přesně. Tak to je první, co člověk vezme, ustříhne a dá tam prostě opravdu palcový dráty. Aby to, že tam budou relativně velký proudy, hlavně kvůli té vyhřívané podložce, tam prostě jsou velký proudy. Takže spíš bych doporučoval elektroniku, tu densu, kterou mám já, to se jmenuje Rambo a je to kombinace vlastně na to normálně atmelovský čip. V Praze je dneska a zítra je tam konference, která se jmenuje 3D Expo. Je tam mnoho vystavovatelů různých typů tiskáren, jsou tam výrobci právě plastů. Na této akci jsem přednášel ráno. Takže teď jsem tady, takže že ještě to stihnete, je to v Praze na Koruní, 3D Expo.cz, takže tam a je, ten výrobce těchto plastů tam je. A, tak to nevím, jestli mě manželka pustí. Z dětma do Prahy. Jsem týden strávil na Bildu. Čeku jsem se vrátila za 3 dny sem a příští týden do Brna, to asi ne. To asi nedám. Tak. Ještě nějaký dotaz s vámi? Využíval už někde jako v současnosti ten 3D tisk průmyslu nějakým zajímavým způsobem? No, NASA, že? Všichni, no. Všichni. Všechny automobilky. Na ISS je bedna na Versailles, vytisknutá. Každý, to jako, je to kvůli tomu, že když potřebujete dělat výrobky v obrovských sériích, tak to potřebujete otestovat. A tohle sto je nejjednodušší věc. Samozřejmě, když vezmu Škodovku Mladoboleslavskou, nemají tohle. Mají trošku jinou potvoru, která se jí to prostě padá v podstatě v kvalitě výrobní potom tím tlakovým střikováním. Takže oni se tam udělají, já nevím, plácnu 30 páček si navrhnou na blinkry, normálně si odzkoušejí a pak řeknou tohle, co je ta správná a teprve potom dělají kovové formy na tlakový střikování plastu, protože jsou extrémně drahý. Jo. Ta cena těch forem je opravdu astronomická, takže když třeba skončí Škodovka vyrábění nějakého modelu, tak ty formy vezme a prodá dalšímu výrobci, který vyrábí vlastně jakoby náhradní díly z originálních forem. A ten to pak vezme ještě čtyřikrát přeprodá dál. Jo, ty formy jsou extrémně. Že tohle se používá v masovém měřítku, byť to nikde jakoby není vidět, protože ty průmyslové 3D tiskárny jsou strašně drahý. Ten materiál do toho je strašně drahý, tady ta kočička materiálově bude 2 koruny, 3 koruny, nic. Jo, prostě zanedbatelná cena. Kdyby to tisku na nějaký práškový tiskárně, jak ta kočička může stát několik stovek. No a ještě jsem slyšel, že celý průmysl jako čeká na to, až někdo přijde jako s 3D tiskárnou schopnou tisknout kov, jakýkoliv. A to už jsou. A ty už jsou, tak to se... No, jsou to takhle, je to prostě sype se prášek a vypaluje laserem nebo něčím takovýmhle. Nebo nějakýma plazmovýma řákama. Ale je to pořád strašně drahý a je to jenom na kov, jakoby na, musíte mít jakoby ten prášek, ten kov ve formě nějakého prášku, nějaký, něčeho, co prostě je schopný takovýmhle způsobem fungovat. Protože třeba nevím, jestli bych tam byl schopný dostat na nějaký titan nebo nějaký takovýhle materiál. Nevím úplně přesně, co to je za materiál, ale existují tiskárny, které tisknou z kovu. A pak jsem ještě kdesi četl, že v Číně jakási firma tak plánuje 3D tiskárnama stavit budovy. To není jenom v Číně, vy jste tam nebyl zlatý, vy jste přišel z Polsky. Jo, já se tam mluvám, možná opakuju něco, co bych. Takových firm je velké množství a hlavně je to, jakoby ten, jakoby řekněme, ten hnací motor, tak je vesmírný výzkum. Jo. To je tiskovou, jak myslím, jsou levnější technologie, jak postavit barák. Možná by to bylo. Tak, ještě nějaká otázka? Ano. Já jsem tak říkal, že přednačíte natiska to, tak tam se dá teda nastavit jakože čas, rychlost, nebo má prostě nějaký daný čas na to? Takhle, záleží na to, jakou máte tiskárnu.
záleží na to, jakou máte tiskárnu a jak chcete mít kvalitní výstup. Tadyhle já používám ten repetýr kvůli tomu, že v tom repetýru jsem schopen za běhu měnit nějaký parametry tisku, takže třeba se jde vidíte, že mám feetrate, to je to, co jsem tam jako popohnal, jsem to na 110% toho, co je standardně nastavený. Tahle ta tiskárna je schopná, ne, možná 200 mm za sekundu schopná se jim. Prostě úplně jako má šílený rychlosti, ale ten výsledek by potom úplně nebyl dobrý, začnou vám vibrace. Jo, teďka třeba startovnost to už má lehkou tiskovou hlavu. Předtím jsem měl, že byly větší ty krokový motory, že ta tisková hlava byla jako těžká, tam když to člověk jakoby trošku přitopil tomu, tak už to začalo prostě vibrovat a vlastně nebylo to úplně. Takže je to, záleží na tom, jak chcete kvalitní výstup, anebo třeba si co tisknete, pokud jsou to nějaké jednoduché věci, tak to opravdu jsem schopný tisknout jako na výrazně vyšší rychlosti, nebo výrazně na větší rychlosti, třeba stiskneme teď. A když třeba budu potřeba tisknout tyhle ty bridge, tak tam naopak potřebuji mít tu, jakoby snížit tu rychlost, aby se ta struna v klidu natáhla, ale prostě nepřervala se. A jde to nastavit, že se to nastaví předem, pak se od toho odejde a ono se to zrychlí a zpomalí. Já se to toho stavit nedá asi, co? No, kodu, tak ty, teďka samozřejmě tam dochází k nějakému zrychlování a zpomalování, tam je. Ale já třeba z tyhle ty parametry, jako proti těch, to, čemu se říká bridge, tak to je speciální parametr. Takže tam si to prostě snížím, ta hlava pojede rychle, zpomalí si, vytiskne bridge a pak zase jde na to. Umíte to umí slice. Tohle je vlastnost slice, tohle je vlastnost toho G-codu. Ten repetitor jediný, co umí, je sypat data do sériové linky a číst z ní. Nic jiného to neumí. Případně to umí trošku jakoby sypat rychlec. Ale nic jiného to neumí, to čistě jenom tiskne. Všechno ty věc, všechny ty rychlosti jsou primárně daný nastavením G-codu. Si můžu? Ty softy tady ty jsou licenčně a... Všechno je to open source. Takže jakoby žádný placený jsme dneska neviděli. Žádný placený jsme dneska neviděli. Existuje třeba alternativa ke Sliceru, která není open source, je zadarmo. Ale pokud tam chcete mít nějaký víc, jakoby možnost nastavit nějak víc parametrů, tak je to pak jako si doplatíte jakoby za profi verzi. To jsou nějaký slice, jestli se neplatí. A jestli ještě, nevíte, SketchUp, té free verzi, tak umí to STL-ko taky exportovat? Já si myslím, že jo. Jo. Do toho STL-ka... Já vím, jako, že třeba data DXF, jakoby právě pro frenzy, řeknu, tak to umí vlastně až ta jakoby placená verze, která zase není tak úplně jako... Já si myslím, že toto STL-ko bude umět. To je na tolik obecný jakoby formát, to kdyby neumělo, tak jako to, jinak tak je super, když vám během tisku se uspí počítač, kdy, jo, to je fakt parád. Taky jedna z věcí. Ty 3D tiskárny mají slot na SD kartu, jestli tam fikne SD kartu. Tak, to je to výhoda. Tohle je další možnost je, že můžete tisknout úplně bez počítače. Znamená, připravím si G-code, dám na SD kartu, já nevím, jestli to Rambo to má, nejsem si, jestli to umí Rambo, ale třeba z té předchozí elektronice jsem normálně měl modul, kde byl display, SD karta, dal jsem si na SDčko, dal jsem na SD kartu, vybral jsem si pomocí tlačítek soubor, který si tisknul, zmáčknul jsem to a ta tiskárna se o to nějakým způsobem postarala. Mají to většinou to mají ty jakoby, elektronice se to dá koupit. Jo, většinou to má jakoby jako by design ty komerční tiskárny, ale tohle s tomto normálně můžete taky jako přidat. A co se dělá hodně často, tak se k tomu připojí Raspberry Pi. Na Raspberry Pi rozeběhnete software, který se jmenuje Octoprint. Octoprint je vlastně webový rozhraní k printerunu. To, co tam máte, vy používáte printerun, tak má k sobě webový rozhraní, který se jmenuje Octoprint. Takže potom normálně tisknete vlastně přes webový prohlížeč. Otevřu webový prohlížeč, zadám si adresu toho Raspberry Pi, který je připojen tiskárně, nahraju STL-ko a všechno se mi to rozřeže, ovládá mi to tiskárnu, já můžu s tou tiskárnou manipulovat, dokonce všechno mi běží pěkně z webový prohlížečky. Dělá to včetně i kvůli 3D vizualizaci, tam se na to používá WebGL. A dokonce je to schopný komunikovat s webovou kamerou, takže můžete ten tisk kontrolovat. Tohle, co používá relativně dost lidí, co znám. No, jinak teďka třeba, jak se tady otevřeli okno,
Nám je to příjemný, pro tiskárnu to dobrý není, protože tak ten tisk je, ono vám to nesmí jakoby stydnout moc rychle, ale ani moc pomalu. Musí to stydnout tak akorát. Jo. Když to stydne moc pomalu, tak se vám ty vrstvy začnou tavit. Proto já třeba tady ty kočičky tisknu dvě, protože tamhle stát, tak budem tisknout hlavičky, už se začne tisknout. Kdybych tisknul jenom jednu, tak to nebude stíhat chladnout a bude ta hlavička taková, jak kdyby kočička utekla z Resident Evil. A pokud by tady byla velká zima, tak to bude stydnout moc rychle a nebudou se ty vrstvy jako nebudou držet na sobě. Jo, je to taková trošičku alchymie, takže většinou i tyhle ty tiskárny se většinou dávají do nějakých, prostě, že si to člověk dá doma na nějaký krabice, nebo to člověk zavře do skříně, aby tam prostě ta tiskárna měla prostě to svoje, takový to svoje, nějaký to svoje klima. Už je to patentované nějak, tohle. Nikdo to měli zavřený. Termální komora je patentovaná. Termální komora je patentovaná. A tahle ta nahřívací destička, protože dřív ty tiskárny uměly tisknout jenom z PLAčka, který nemusíte tu desku nemusíte zavřívat. Když budete tisknout z PLA, tak jednak můžete mít výrazně slabší zdroj, protože to, co tady nejvíc bere elektřinu, tak je ta vyhřívaná podložka. Takže když nebudu mít vyhřívanou podložku, budu tisknout z PLA, můžu mít slabší zdroj, celou tu tiskárnu to zlevní, ale nemůžu tisknout ABS a vlastně to, co udělal Pepa Průša, tak je tahle vyhřívaná podložka, aby se obešel ten patent na temperovanou komoru. Nikdo nemá ještě patentovanou. Všichni výrobci, ať pokud budete mluvit kohokoliv, 3D tiskárnu, která tiskne ABS-ko, tak vyhřívaná podložka bude to, co tady mám já, vlastně to, co udělal Pepa Průša. Vzhledem k tomu, že Photoshop může existuje, já jsem programátor. Netajte mi to takový nezlobné, fakt nevím. Jako možná, že já nevím, jestli ten Photoshop prostě umí dělat 3D objekty a exportovat do formátu SUTL, tak to je jakoby, to, jako výrobce, jo, máme podporu pro 3D tisk, znamená, rovná se export do SUTL. Když se to skenuje 3D skenerem, tak to bude 3D skenery jsou teďka, MakerBot vyrábí 3D skener asi za $900. A nejlevnější 3D skener, teda jakoby s omezenou přesností, tak je Kinect, který se používá na ovládání her Xboxu. Na skenování, jakoby třeba, když si chcete udělat svoji bistu nebo něco takového, tak na to jako stačí bohatě úplně. Teďka ten novější Kinect by měl mít lepší vlastnosti, jak jsem docela zvědavý, až to přijde na trh, se začne prodávat jakoby ten připojitelný PC, jak se na to opravdu zvědavit, na ta přesnost má už výrazně větší. Ještě jestli toho, já jsem měl dopoledne přednášku, tak musím umět. Ty, co tady byli dopoledne, tak jsem právě předváděl i to Raspberry Pi, což je Linuxový počítač. A Autodesk firma má cloudový soft, který je free. A když tam člověk dá spoustu fotek 3D objektu, tak oni z toho udělají ten 3D objekt. A na internetu se dá najít právě použití toho, že řeknu, vezmou spoustu kamer a spoustu těch Raspberry Pi, dají to takhle na takový dřevěný kolo. Člověk si tam sedne, ono ho to na jeden zátah vyfotí, všechny najednou, pošle se to tomu Autodesku a ono vám to udělá 3D model, včetně textura a všeho. Jo, to je ten catch, no. Takže je využití je velký. Když jsem viděl třeba, že právě zlítající koptéry nafotili barák, a pak to tam poslali a vytiskli si model do mečku, který měli si to. Prostě tady vidíte, že potřebujete 3D tisk. Až nejdřív si ale musíte pořídit Arduino. Tak. Ještě vás napadá otázka, ještě budu chvilinku tisknout, já asi 9 minut. Ano? Teďka byla na Kickstarteru nějaká tiskárna a říká se, že je to revoluční, že to je opravdu jako pro konzumery, takže pro koncové uživatele. To může být cokoliv, jako z mýho pohledu, dokud tiskárna nebude samokalibrovací,
a nebude mít podložku, o kterou se nemusím starat, tak to není připravený pro koncový úrok. No to určitě mají právě vyřešené, já se chtěl zeptat, jestli víš. Nevím. Nevím, jestli to byla tuta, ale já jsem právě byl teď minulý týden v San Francisco. Bude tam strašně moc. No, ale v San Francisco nabyl právě Microsofti ukazovali podporu 3D tisku na 3D tiskárně, která se jmenovala nějak, nevím z hlavy, ale mám někde mimo vizitku, která, řeknu, byla jakoby portálový systém, vypadala jakože prej to budou prodávat za $600 přímé předobjednávky, někde za 14 dní. Právě ukazovali podporu těch 8 jedniček. Tak přesně s tím, co tam přednášel, řeším podporu. A já jsem se ho taky ptal, kdy to bude podporovaný, tak říkám, pracujeme na tom. Takže... Tak na tom dělám já. Už víme, kdo na tom pracuje. A ty měli teda podložku vyřešenou tak, že na ní měli nalepenou papírovou pásku a tiskli jenom na tiskenou peláčko. No, takže ono je to takový, že oni třeba spousta těch firm řekne, my to máme vyřešený a pak když člověk začne pátrat blíž a dál, tak zjistí, že to až tak ve chvíli, kdy máte peláč, kdy nepotřebujete tisknout z ABSka, tisknete jenom z peláčka, tak tam stačí opravdu rovná podložka, nejčastěji se prostě používá sklo. A na to sklo se nalepí taková ta papírová maskovací páska, třeba co se používá, když se, já nevím, maluje. A nebo jsem dokonce viděl, někde to bylo v Londýně na Campus Party, tak tam měli tiskárnu teda na 4 hlavy, jako na 4 barvy, samozřejmě oni se nemíchají, jo, ale vždycky tiskne buď jedna, nebo vždycky tiskne úplně jedna. Tak tam tiskli, normálně sebrali nějaký potištěný papír, normálně obyčejný papír, tak to chytli na tu podložku a tiskli prostě na papír. A vlastně to bylo krouti, já jsem taky zkoušel, a jsem myslel, že to ABS, potom, když se to měl fixovat. No, ABSko ne, ABSko se kroutí, to je, ABSko je špatný. A já jsem řál pod tím, a stejně se mi to začalo. Peláčko se nekroutí. Jo, ABSko se kroutí hrozně. A, takže jako je možný, jako pokud tak, myslím si, že většina těch levných tiskáren tiskne jenom z toho peláčka, protože nemají vyhřívanou tu podložku. Že to je to, co vyhřívaná podložka, pak potřebujete výkonnější zdroj, což vám jakoby narůstají potom ty náklady. Takže ty levné, super levné tiskárny většinou mají malou tiskovou plochu a tisknou jenom z PLA. Takže na něco to ano, na něco to stačí, ale třeba jako na modelařinu. No tohle byl, říkám, co tam předváděli, byl přesně ten například. Jo. Jako malý, pěkný, takový jako kompaktní. Ale na tu modelařinu je to třeba jako na houby, protože to PLA je oproti ABSku hrozně křehký. A zase degraduje vám to časem, takže myslím si, že jak jsem tam měl to na to otvírání té vany, kdybych to měl z PLAčka, tak velmi pravděpodobně bych tisknul jakoby ten díl nový. Ano. A už je i třeba Wi-Fi modul, jakože to pojede přes Wi-Fi? No tak jako pokud tam třeba to Raspberry Pi, tak ano. A já mám dokonce ovládací software, včetně sliceru v telefonu mobilně. Takže kdybych měl na téhle tiskárně Bluetooth modul, tak můžu tisknout přímo z mobilu. Nedovedu si teda představit praktické využití, ale jako technologická ukázka je to prostě zajímavý. Takže Windows Phone 8? No, přes Bluetooth, mají udělaný i slicer. To je to pěkný, já jako musím to samozřejmě vyzkoušet, musím tady zjistit, kde tady je vyvedená sériová linka. Já mám ještě tak Bluetooth modul tam. To mám všecko, ale musíme si, který dráty to tam jsou. Já ano. Ještě teda, jako, určitě někdo se to odbyl. Jo, tak já počkám, to už je hodně hodně. Jenom možná, že to bylo zmíněno, asi nejpraktičtější předměty, co si vytiskl zatím? Regulérně, otvírání na vanu doma. Který se rozbil. První a poslední. Ne. Pokračovalo to tím, že mamce se rozbil sprchovej kout. A prostě pojezdy ve sprchovém koutu. Všechno, kov, kuličkový ložiska, fakt jako perfektně udělaný. A byla tam jedna plastová podložka, která vymezovala úhel. A ta se samozřejmě na těch 4 pojezdech během týdnu rozpadla na všech. No a samozřejmě, když se jako náhradní, to znamená vyměnit celý ten pojezd. A ty pojezdy jeden stál skoro 1000. No takže jsem během asi 20 minut to navrhnul, vytiskl a opravil. A potom se s tím super opravou špunty odživlí, když se vám rozpadlo. To taky neseženete jako náhradní díl, nebo velmi problematicky. Kamarád, ten teda nejde Farbinu, jako lidi od nás hodně používají do ten mikrofrigor, tak kamarád má, nebo kolega má třeba schalupu, která je v extrémně vlhkým údolí, prostředí vevnitř, venku dopočítat rostlý body a podle toho se rozhodujete, jak větráte.
Takže tomu jsem třeba stisknul držáky na elektroniku, tam co je to úplně super, prostě vezmu normální bednu, jako jakoukoliv konstrukční bedinku, no a tam si dotisknu přesně díly, aby mi tam pěkně držely ty jednotlivé desky, prostě mraky, předpřipravených vlastně modelů právě pro Arduino, že prostě jenom vytisknu. Koupí se ABS-ková bedinka, já to vytisknu, já to tam natvrdo přilepím, mám to krásně konstrukční udělané, musím nikde nic vrtat, prostě distanční sloupky, které jsou hrozně zbytečně drahý kupovat. Já třeba za tohle to používám. Moje tiskárna, teda ne tato, to, co jsem měl předtím, tak ta vytiskla dvě jiné tiskárny. Tu jsem vlastně půjčil klukům ze Vsetínského gymnázia, který si právě stavili jako ročníkovou práci 3D tiskárnu, objednali si plastové díly, ale ten člověk, co jim je poslal, tak je tisknul z PLAčka. Takže během chvilky popraskali. Takže jsem jim půjčil tiskárnu, oni 24 hodin v kuse tiskli na díly na několik tiskáren. A co ještě užitečné, hračky pro děti. Že? Já jsem třeba nedávno řešil, já jsem už takhle zobrazil jinak, že se ulomila hlavice na otočné kameře a vlastně vypadla z toho, byl to takový celý monoblok. Jo? A co tam nakonec vyřešili jinak, že jsem to tam nějak dolepil na ložisko, ale to by zrovna bylo třeba, že by to ušetřilo. Celá kamera vlastně nefunkční. Právě to, co teďka jste tady třeba, jako to co se tady nakouslo. 3D tiskárny se teďka začínají jakoby testovat jakoby v místech, kam je těžký dopravovat náhradní díly, nebo je tam skladovat. Ono už se nevyrábilo. Jo. Ale je to nějaký prostě, já nevím, letadlový lodě, americká armáda to začíná testovat. Nějaký odlehlý pracoviště někde, nebo obecně nějaký zaoceánský lodě a tak dále. Této 3D tiskárnu, já jsem schopen ten díl, nemusím ho ve skladu, já jsem schopen ten díl vyrobit vlastně na místě. Já ho klidně vyrobím v horší kvalitě, s horšíma mechanickýma vlastnostma. Budu ho vyměňovat ne jednou za rok, ale budu ho vyměňovat jednou za týden, ale pořád mi ta věc bude fungovat, alespoň já, než mi dorazí ten originální náhradní díl. Tady těch možností jako využití jako jsou úplně jako nepřeberný. Dneska už to je ten, tu, jak oni tomu říkají, ta vaporizace tím acetonem. To jsem neskoušel, ale viděl jsem to. To já jsem to viděl taky, ale to vypadá tak hrozně, že nevím, jestli to vtisku. Oni, to, co se dělá, protože přece jenom na tom tisku máte vidět ty vrstvy, tak to, co se dělá, je, že se vezme sklenice, nadře se trošku podložka, dá se tam trochu acetonu, ve sklenici si uděláte acetonový páry. A ten výrobek do toho na chvíli namočíte. A ten aceton je strašně agresivní na to ABS-ko. Že ono se to krásně sleje dohromady a vypadá to, jak kdyby to bylo z lesklýho plastu. No ale potom, ale pak se vezme nové železný kartáč. Trošku se to tím voje a vypadá to už pěkně a vypadá to ještě líp. Jo, jakože jako pršt. Jako no. A vy jste se chtěl zeptat. No, to stejný. No, to stejný. Jestli jste to zkoušel. Neskoušel, viděl jsem výsledky, neskoušel jsem to. Jestli to není domácí, jako půjští trošku. No tak jako jsou na YouTube videa, kdy se to úplně nedá. Člověk s tím musí opatrně, jako ten aceton je opravdu synspo. To je několik stupňů. Já myslím, že průšovci, bratři průšově říkali, že to hřelo asi na 60 stupňů. Jo, ale to je tak, jako co si matně pamatuju, možná by to bylo úplně jiný číslo, jako 60 stupňů. Já jsem teda viděl blázny, který to normálně vařili. Tím to tam nemají, ale pod tím bublalo. A to jsem říkal, no. No tak, jako ono to možná při těch 60 už bude bublat. Jo, tak to nevypadlo, že by to mohlo být tak málo. Já si myslím, že ono to vypadalo to hrozně. Já si myslím, že ono to nemusí být úplně, hele, dotiskli jsme. Ono to nemusí být nějak úplně jako hodně. Jedna to čak u sebe, kočičky. Tak. Tak, máme vytištěno. Já vezmu tady nožík. Musím to odříznout. Máme tady krásné... Ještě jeden dotaz. No. Ta kaptonová páska, je to nutný, nebo je to... Ne, není nutný. Jako zbytečně, mi to přijde jako já třeba do kaptonu jsem balil, když si... Do toho se balí po lipolky, že? Ten kapton vydrží neskutečný teploty a je fakt hodně pevný. Tiskne se na kapton, akorát ten kapton je hrozně drahý a snadno ho poškodí. Jsem jako na takže já opravdu to, na co tisknu, je sklo, opatlaný lepidle na papír a na to se vlastně roztírá vrstva acetonu a ABS-ka a ono potom stačí vzít, když to takhle sundat, tam mi tam zbytky toho nějaký zůstanou, takže pak to jenom vezmu acetonem.